Maručku. Teplota vody dneska 2,4 stupňů, vzduch minus 2, takže opravdu tvrdé otužilecké podmínky. Ještě jednou vás všechny zdravím a chtěla bych vás pozvat na zítřek na 10. hodinu, tady na to stejné místo, kdy pořádáme akci Plaveme prsa. Výtěžek této akce jde ve prospěch Aliance žen s rakovinou prsu, která spojuje vlastně ženy, které prodělaly rakovinu prsu. K tomu programu první se bylo plavat v tratě, které jsou nezávodní, v tom smyslu, že tady se neplave na čas, nejde o tom, jak odstartuje a kdo plave rychle. První bude 100 metrů, 100 metrů se plave tady napříč řekou, čili budou mít vstup do vody tady na těch schůzkách, které na tom žebříčku. No tak je to právě teďka přes 60 let teda, je to přes 60 let, už jsem stará a ještě doplavu. A musíš do mikrofonu mluvit. Mluvím já také, mluvím takhle daleko. No, no, myslím si, že dobrý. Ukaž se lidem. Na kole a na vodě to mě drží. Že v lednu probíhalo jedno mistrovství světa a hnedka v únoru druhé. Naši plavci z těchto soutěží vozí vždycky spoustu medailí. Já bych chtěl ocenit ty nejlepší medailisty, kteří na těchto mistrovstvích plavali. Plave, dám ti na chvilku taky mikrofon, můžeš pozdravit diváky, jo? Máro, jsi delegát, tak dostaneš tu měru. A zahájíme tento závod. Nevím, jestli Petr Hubal jako vrchní rozhodčí si chce něco říct k tomu pořádání závodu, nebo jestli už rovnou můžu. Já bych hlásil, že plavci na 100 metrů mohou jít do vody. Tady dneska jsou to opravdu zdravé a je to zvlášť pocit, když překonáte sami sebe. To je náchodský Roman Kosa, stavno, těžce dýka. To je jedno, dobrý den. Tak stovkaři. Ne, samozřejmě, ale pro trénovaného člověka 100 metrová trať je, jak říkali, staří otužilci, protože to je náhle více stovka, je to zdravý. To není náročná trať a to by měl zvládnout každý trénovaný člověk. Máme tam další dámy, jsou to vlastně plavci, kteří se tímto sportem seznamují, takže většina z nich to tady dneska třeba plavit poprvé v Hradci Králové. Já bych si pantofle tam navíc. O to si to užít, protože ještě kolem vláda je na tolik sněhu, který zase dlouhá léta na budoucí nemusí být, takže jste vypadali to, co tam užít. Protože jim to bylo u sebe svýho skutečně dlouho, já už 46 let pamatuju ještě tavání po výzádky. Ano, takže přátelé, František Karbula v té čepice, to je plavec, který plave už od 70. let, František Karbula, ta čepička s tou červenou bambulkou, Sokol Hradec Králové, takže myslím, že František příští rok oslaví 80 let, takže musíte to i v tomto věku dovolit se stále. Tak. A další, takže to bylo docela těžké. No a zase český pohár směřuje tady zase o 45 km do města Náchoda. Děkuji moc. Máte kvánoční tradiční plavání memoriálu Alfreda Nikodéma. Tam všichni rádi jezdí, protože tam vlastně to utužování už pořádné. Já jsem poprvé, bylo to náročný, ale super. Občané chodili na Vltavu vrstí. Děkuju. 19,398 no, a vůbec si nevedou škodný kvůli měla jsem s tím co dělat, ale teď je to skvělý pocit, když je kvůli jsou na páté místě a mají velice dobře vyrovnané, takže ještě první a druhý spíš amatérský závod 25 km z Ústí nad Labem. Já jsem byl po druhý a jmenuje se to Kastor Memorial. Víme to 250 metrů dolní, teď to zažíváme samozřejmě většinu nějakých taky zpráv a klobou dolů. Tak další plavky, 250 a až tam doplane 250, tak už nahoře někde za mostem se připravuje trať 500 metrů. Já víte, že tady máme skutečně plavce ze všech oddílů České republiky, Hradce, Chopně, a další klubů, který je tady nějaký 22 oddíl.
České republiky. Tak a teďka připlavává právě můj velký kamarád Peťa Vele tady v té žluté čepice, což je náchodák, s kterým spolu už táhneme 40 let káru náchodského oddílu. Teprve teď po 10 letech zjišťuji, jaká je to nádhera. 10 let, 12 let se otužuju a krásně. Takže spokojen, jo? Maximálně. Příště další, nebo? Příště dám asi 500. Jo. Ale příští rok, letos jenom 250. Příští rok budeme zvedat laťku. Jaký to bylo dneska? Jaký to bylo studený? Bylo to studený. A tak spokojená? Ale jo, dobrý. Léta přibývají, víš? Léta přibývají, si lubývá. Jo, perfektní. Perfektní. A 250 stačí, jo? Úplně. A je už jak dlouho to děláte? Dváš to trochu, se otužu. Začíná se de facto. Jinak děkuju. Lehkej, žít, ne přežít, už přežít je taky dobrý u mě, ale žít, kašlat na všechno a žít svůj život. Tak. Co teda přivedlo k tomu budovatelé své sportu vyplavání? No hele, ten mě vytáhl z křipky, od té doby všechno jde mimo, já se přerazím, to je pravda, ale nějaký připajzny, nic. Může palet i trať další. Dneska už to nejde, pokud ta voda je po 4 stupně. Jiří Polanský, Univerzitní sportovní klub Praha. Jirko, je to dobrý, makej, gratulujem, k krásnému výkonu s velkým náskokem. Takže... A Vítě Polanský, takže Michal Slavina na druhém místě, první žen Andrea Klementová, druhá Renata Nováková a třetí z mužů Vítě republiky, kteří tady dneska zítra změřili z síly na trati 1000 metrů a vidíte, že to bylo docela hodně. No a teďka podrá četička, kde z Brno, Magda Okurková, takhle je takto musím složitnáct. A další opravdu výkonný pasty, kteří tady dneska postavili tady na tu nejtěžší trať a dokázali se poprat v statě. Takže gratulujem všem, kteří dneska tu trať dokončí, protože je to opravdu tvrdé a náročné. A až se srovnají, tak určitě Jirka Polanský sešel vystrojit, možná budeme být neradí komunikují, ne, to je Tučka Marti, oni neradí komunikují, protože samozřejmě je další, ještě by tam měl být někde, myslím, ještě jsem nedoplaval, takže uvidíme. Tak to je číslo 49, velký propagátor vnitřního plavání, Brněnského klubu NSU a opravdu dlouholetý člověk, který To je hroch. Zdenku. Je to teda 50. roční vývodské plavby a soutěžky z plavby 50 metrů a 14-20 závěrečná trať 500 metrů. Plavala jsem moc hezky, musím říct. Snažila jsem se plavat rychle, abych byla rychle z vody. Myslela jsem si, že jsem třetí nakonec, jsem asi čtvrtá, ale to nevadí. Opravdu ty kulisy té zimy jsou krásný, protože prostě je sníh. A voda byla, čekala jsem jí mnohem studnější, na to, že má 2,4. Čekala jsem, jako, že to bude na pocit studnější, ale vlastně v pohodě. Jenom se mi pak udělalo trošku špatně od žaludku, tak jsem si na chvilku lehla, ale už jsem v pohodě. Takže moc krásný zážitek tady z Hradce Králové. Děkuju. Ahoj.